vypráví. Písnička Vyprávění v pokoji, a to málo kdo ví, je z filmu The Rose. Je to vlastně takový životopis vynikající zpěvačky, autorky, která mě taky provázela v jistém období, řekněme těch 16-17 let, Janis Joplin. V tomto filmu ji představuje, zpívá a hraje vynikající zpěvačka, herečka, komička Bette Midler. Vlastně tam jsem ji objevila a později jsem od ní natočila více věcí. Opět je to skladba, kterou mi doporučil Karel Gott. Já jsem ji dala otextovat Edovi Perlnerovi. Bylo to na koncert, Karel Gott zpívá v Lucerně. Já jsem velmi ráda, že takhle to fungovalo, protože se po nás, po zpěvácích, chtěli nové písně. Je to zvláštní, teď se po nás neustále chtějí staré písně. Ale tenkrát se nás všichni ptali režiséři a lidé, produkční samozřejmě, producenti. A co jste si připravili nového? Jsem za tuhle tu písničku velmi vděčná. Eda Pergner napsal krásný text Vyprávění v pokoji a já ji zařazuji téměř pokaždé na závěr svých koncertů. Vyprávím, cítím váš zájem a zvláštní souznění.